Zdarák Svíňa, vítám vás u dalšího tréninkového videa. Dneska máme 29.1. Předešlém videu jste mohli vidět, jak jsem měl bench press. Teďka už ty kozy dojedu jenom tady vedle na rozpaškách, takže kurva ty. Na rozpašky netřeba brát nějaký pičovský váhy. Pojde to super se s motýlkem, takže nějak rozumně. U rozpažek potřeba, aby se to fakt procítili. Dole, jak se hrudník propíná, nahoru zatnout. Dole, jak se hrudník propíná, nahoru a zatnout. O tom to je. A fakt není potřeba u rozpažek dávat nějaký těžký váhy. Jde o procítění, to si pamatujte. Tak dáme si motýlka s jiným uchopem. Myslím, že to nepůjdem takhle, ale půjdem to takhle. Jak jsem říkal v předešlém videu, že už dávno budeme vědět, jak dopadl fight Bejra se Pstruhem, Bejra s Veznárem. Taky zajímavý, no, teď je to fakt strašně debatovaný. Protože ten fight je vlastně, dneska je 29. ledna, ten fight je příští sobotu, nebo teďka v sobotu. Což je myslím 4. že? 4. února, ano, 4. února. Plno lidí to řeší, víš co, jak to dopadne, jak to nedopadne. Já myslím, že to nemá cenu nějak typovat. Můj názor, až na to video budete koukat, tak už dávno budete vědět, jestli mám nebo nemám pravdu. Protože já si myslím, že je to absolutně bez debat, že ho Bejr rozbije. S tím, že možná to nebude tak jednoznačný, možná ano, ale možná ne, ale vsadím se, že si Pstruh, on se maximálně párkrát dobře trefí, nějak ho Bejr rozbije, můj názor. Nejvíc vtipný, když jsem viděl třeba tréninkový videa, už teďka ani toho nekoukám, začátku, když začal trénovat na Bejra, tak vlastně jak on stínoval, tak hlavně ty jeho spodní háč, já to kurva ani neumím udělat, jak vole, strufajtoval a pičo, já to ani neumím, vole, ale ty jeho spodní háky mě přišli vždycky strašně vtipný, vole. Uvidíme, třeba to máte soupeře, vole. Tak jdeme na to. A to vidím. Brzy černě bude otravovat, kurva. Thank you.
vole. A jako bude to zajímavé, těším se na ten fight. Jak to bude nebo nebude vypadat. Poznáš tím, že víš co Aleš, nebo víte co Aleš, prostě můj kámoš. I si furt jako píšem, víš co, zná teďka mi ho někdo psal, jak ten Grznár právě do něho začal rejt a podobně. Vypsal, že úspěch na YouTubeku se neodpouští a takové věci. A prostě já jsem se Alešem za dobře, byl tady, pomohl mi. To, že nepřijel potom, prostě nemohl, OK. Ale Aleš je dobrý. A naopak Struha, Struh je vlastně jedinej ze dvou YouTuberů, teda nebo jeden ze dvou YouTuberů, který jako fakt nemám upřímně rád. Nebo mi takhle nikdo nevadí. Pak ze všech YouTuberů jsem tam do mě někdo rejpne a to, tak mě nějak neřeší jenom dva YouTubeři, který, nebo nějací lidi, co se publikují na YouTube, který nemám rád. Struh je mezi něma. Ne? Koho by zajímalo, kdo je ten druhý, tak je to Martin Gabko. To je to strašně urejpaná piča, vole, tíha ta, teda peďarovitá. Tak. Ale třeba zrovna u toho Gabka je to fakt o tým, že prostě já ho ignoruju a on mi furt píše pod videa, vole, furt si reje, vole, zalud. Podle němu to akné nějak jako vlezlo na mozek nebo do mozku, vole, a změnil se v hloubičku jak Last of Us, vole. Tak, teď si dáme na dojetí 3 série rychlostí dipy a pak cvik, který mi ukázal Ondra Pirek, tím ho zdravím, na multipresu na dojetí kozenek, středu kosený, to bezplatný cvik, uvidíte. Pak tam mrsnem tricák, dva cviky, bicák, dva cviky, uvidíme, jestli vyjde čas na hru, jestli vyjde čas na břicho a hotov jsem. Nesnáším. Deep throat mám rád. Samozřejmě, když ho dělám rád. Ale deepy, vole. Nesnáším. Rozdrtí iluze. A jdem to tady tou čurákovinou. Fakt tady tohle perfektní cvik, neznal jsem ho vůbec, jsem ho v životě neslyšel. Kdyby mi to právě Ondřej neukázal, tak je to dobrý. Na dojetí, vole, pěkně, na ciciky, vole, bomba. Žádný dlouhý pauzy. Pojedeme pomalinku znovu. Kurva.
neděle 12 hodin. Příští týden v sobotu mám druhý prasečák ve své dietě. Měl jsem prasečák vlastně 17. den, 18. Teďka 17. a potom budu mít prasečáky co 14 dní, vždycky každou druhou sobotu. Což mi tak vyhovuje. Není to ideálně pro každý, obzvlášť přísné dietě, mě to tak vyhovuje. A je to dlouhý, těch 14 dní je dlouhý. Představte si 13 dní, žrát jenom maso, zeleninu, ideálně zelenou zeleninu, tvaroh a úplně minimum brambor, vole. 300 gramů brambor denně ani ne, což je strašně málo, že? A pak jednou za 14 dní se můžete nažrat, čeho chcete, větrníku, indiánku, vole, hranolky, chipsy, vole. Čau! Tak, jdeme na to. Sem. Kunda tam. No. Půjdeme naposled. Pak dáme 30. Dlouho jsem nešel za hlavou něco s jednou ručkou, můžeme dát. Pak stahování kladky a bicáka. Objednal jsem si, taky díky Ondřejovi, Pírkovi, ty katsu čurákoviny na to škrcení ruk a zkusím to, no. Zkusím to třeba měsíc s tím, uvidíme, i když celá upřímně si myslím, že mě to bude trošku vadit, protože s tím katsu, to je takový to škrcení, jestli víte, když cvičíte, tak si prostě přiškrtíte ruku, tím pádem je tam menší průtok krve, blablabla. Já jsem o tom už jednou mluvil ve starším videu, jak se na to mrkněte, jak to funguje, nefunguje. Ale jako se na to zvědavě, ale co jsem chtěl, že mi bude trošku vadit, že díky tomu katsu nemůžete zvedat tak těžký váhy, že? Protože nám to nedovolí, bo. Já kurva rád zvedám těžký váhy. Uvidíme. Tohle cviku opravdu musíte cítit, že procvičujete ten hrudník. Když jsem dal poprvé s Ondrou, se ten hrudník cítil, ale hodně se to tahal i ramenama. Tak jak mě upozornil, tak fakt, když třeba tohle jedete, musíte cítit prostě vnitřní kozich, jak to prostě taháte tady. Tak, půjde na 30, napumpám se. A dáme tricepsoida. Tak a dvě minuty si to nechám na vajících takhle a to poroste kurva. Thank you.
vypadá dobře, ale to utrpení, vole. Ta únava věčná. Pochcaná bolest, vole. A na mě chuť na žrádlo. Da, vole. Tak dále. Nebudeme zdržovat. Turistika je, když jste cvičili a nikdy vás nic nebolelo, když samozřejmě to, že mě bolí o lukty, je špatně, abyste to nepochopili blbě. Sere pes. Sere pes, rozumíte? Prostě je to můj život, kulturistika, to, že budu ve 40 mrzák na vozejčku, co se nebude moc hejbat, to je v pohodě. Já si prdel samozřejmě. Tak dáme to naposled. Řídit se nocí jako tolikrát. A nás čeká ještě pár pitomých zatáček. Tak. Příští video 30 projedu, začneme pizza a tak dále, takže se mějte a zase brzy na viděnou. Čau.